Krásný den, milé kolegyně a vážení kolegové, zdraví vás, pěvá vás určitě portálu. Jsem pro strach RCO v Olomouci a máme zde 8. roční budové konference. Právě teďko mluví vevnitř pan magistr Šmíd, už měla vystoupení paní Olga Krchová a těšíme se na vystoupení dalších, teď nás je Renka Klímová. Jsem moc ráda, že s námi jdete v tempu zde mest a že s námi přicházíte na budovou konferenci a ti z vás, kteří jste to nestihli, tak se můžete těšit na budového specialistu, který ho požádá účetní portál a začíná v květnu roku 2020. Mějte krásný den.